Já tě půjdu takový rance, když dám 50 kg míň, tak furt jsem nejlepší na ten dřep. A prostě těch 300 dřepnu s jednou rukou v nose, vole, druhou v prdeli. Každopádně, minule jsem ukazoval techniku benchu, dneska už na lachčiu. Neumíš benchovat, jde do prdele. Tak když neumíš chodit, tak nechoď, kup si vozejk. Ne, že bychom neměli Martina Mestra rádi. Martin je fajn kluk, jo, výborný, takový pozitivní, příjemný, milý člověk, ale je to homoklád. A to nelze tolerovat. Nelze. Jo. Poslední tři týdny do závodu a zádně dražší se, vole. Furt se něco sere do píči, ty. Chci plakat, vole, ale kurva jsem nasranej, vole. Pamatuješ si jednu věc, tělo je svině zamrdaná, musíš ho zničit, protože furt hraje proti tobě, furt. Lidský tělo je, vole, kus zasraného hovna, vole. Zbytečná věc, vole. Proto se ho snažím skurvit, furt mi to nejde, vole. Mrdka jedna, vole. Ale já ho snižím, já mu dám, ty vole. Já to jako znávám už úplně hovno. Největší zepas na světě, vy mrdky, vole!